Hrocnopoutý DSM Šáva, srdečně zdravím a vítám vás a vlastně v epizodě, kdy bychom spolu mohli projít základní výrazy a víc než jindy se já teď budu dívat do poznámek tady před sebou, protože toho, co lze probrat, je hodně. A tak to tady budu s váma postupně procházet. Tak jak vás vždycky zdravím v Roucnopotýr DSM ŠA, tak je to takový základní pozdrav, kde slovo Roucnopotýr je vlastně něco jako slovo žimrtvý, když to tak vezmeme. Je to, jako kdybyste si představili lano, na jehož každém pólu, na každé straně, je ta kvalita živý, mrtvý, a slovo Roucnopotýr vyjadřuje vlastně, jak to říct, zvědomění obou konců, obou těch kvalit. A samozřejmě, že my nikomu nepřejeme žismrt, ale je to vlastně spíš ten duch, ať je Avalon přítomný nebo dávno zapomenutý. Jo, je to vlastně zvědomění těch obou konců. V Endralně je to tak, že vlastně andělé neznají jako kdyby dny, spíš takové další cykly jako týdny, a každý týden má pak přiřazený svého anděla, a samozřejmě jde to udělat i tak, nebo jde to udělat, je možné se dopátrat i toho, jaký pozdrav by byl na každý den, ale tak jak s tím Endralně jdu už delší dobu, tak vlastně se mi ukazuje, že důležitější jsou ty jednodušší, méně složité pozdravy, třeba právě v Roucnopotýr DSM ŠA. A můžete si třeba i všimnout, že když říkám ten pozdrav, že důraz nedávám ani na počátek, ani na konec, že pro mě je to opravdu jakoby to zvědomění. A jinak je tomu ale v případě, kdybych se potkal s někým třeba tváří v tvář, tak tam je dobré mít nastražený ucho, protože vlastně jakoby to pravidlo toho pozdravu je tak, že když jeden pozdraví Roucnopotýr DSM ŠA, tak odpověď by měla být v tom protipólu Roucnopotýr DSM ŠA. Jo. Co dál? Vlastně význam toho DS, tak to my vlastně známe z O beza jade, což je Oh my, beza juanách a hvajr DSM. A odkazuje k dávným věkům dračích předků a jejich jazyku. Je to vlastně dračí, archaický jazyk, který byl jakoby zapomenutý v tom Avalonu. No a ještě mě chodí, že spíš, nebo jak to říct, tenhle ten pozdrav bych já vnímal v takovém tom jako každodenním setkávání, jako ve smyslu ahoj, jak se máš vlastně. A vlastně odpověď je ta samá v podstatě. Roucnopotýr DSM ŠA. Ale pokud bychom se viděli s někým třeba po delší době, po půl roce, po roce, a tím to nechci nějak zařazovat, můžu vlastně využívat, v uvozovkách využívat slib hvězdného přátelství, kde vlastně oba ti, kteří se setkávají na střídačku, odříkávají báseň hvězdného původu, která zní, a já si to tady rozkliknu, možná to tady dám vedle sebe někde. Kentos Sule Rechoromun Yachabaelontos Havaranté Karamant Slovenoren Horiontos Hashamanar Ahvair Aeshrkir. A samozřejmě i ten slib hvězdného přátelství má dvě varianty, a to v tom svém zakončení, kde mám buď Ahva Aeshrk nebo Ahvair Aeshrkir. Podle toho, jestli se setkávám s jedním nebo s více lidmi.
nemusí to být podmíněné počtem lidí, které potkávám. Trošku mi to vlastně připomíná teď tu maďarštinu, že máme sia a siasto, kdy to říkáme jednomu nebo více lidem. Tady to není tak jako exaktní. Asi záleží na tom, jak jsem naladěný, jestli chci pozdravit toho konkrétního člověka jednoho, nebo jestli zdravím vlastně jeho a celý jeho svět, který s ním přichází. Na střídačku. Tam to je něco jako, a teď se mi vybavuje báseň a já nevím přesně, jak byla. A nebo báseň. Z hry je radostný výlet do Trentnu a Camdenu, kde sourozenci si dávají nějaký slib. Týkal se hvězd a také ho odříkávali na střídačku. A tuším, že tam bylo něco jako Shakespeare, Longfellow a tedy a tedy. A vlastně stejně tak to platí v této básni, že vlastně na střídačku říkají jednotlivá slova. Tedy když já řeknu Kentos, tak ten druhý řekne Sule. Když já řeknu Rechoromun, ten druhý řekne Chabaliontos. Když on řekne to, já řeknu Havaranté a tak dál, až doříkáme tu báseň, ten slib hvězdného přátelství dokonce. A říkám rozloučit, ale může to být u toho setkání taky. Není tam pravidlo, že nutně to musí být vždycky jenom při rozloučení. Co se týká přátelství, tak anděle hvězdného Avalonu uctívají jakoby mezidruhová přátelství. Je to právě dáno tím jejich vztahem, odvěkým poutem s těmi draky, jo. Takový, co je Biel, by s vámi o tom mohl hodně sdílet, protože ten jako jediný anděl hvězdného Avalonu přijal všechny dračí vlastnosti tím, že prostupoval do té jejich dimenze nejčastěji, nebo takový Senehegiel. A toto se vlastně jako odráží v dalších jako způsobech oslovení nebo pozdravení. Já jsem teď takhle naposledy vlastně zdravil své odběratele v členské sekci v Tioravajnu. Hašamanarv, Hreč, Ahva, Ahva, Hreč, Aeshrk, na který se vlastně děkuje. Aeshrk, Hreč, Ahva, Ahva, Hreč, Hašamanarv. Kde Hreč je vlastně zkratka pro Regai, což je V. Ve výsledku to vlastně znamená drak v andělu, anděl v člověku, člověk v andělu, anděl v draku. Tak, to by byly ty pozdravy. Já tady něco teď přeskočím, co tu mám. Ještě by se dalo říct, že součástí takového pozdravování se, vyjádření radosti z opětovního sledání by tady byl pozdrav Tiala Djergi, pardon, Tiala Djergi, kde Tiala je zvuk avalonských draků z času, ještě kdy draci pobývali s těmi anděly, a Djergi je zvuk avalonských andělů, když odpovídali na ten zvuk těch draků. Jo, a vlastně ty oba zvuky, Tiala Djergi, je vlastně ta radost. Já to tady říkám vlastně jako bez radosti, když to tak vezmu, ale je to takový to Tiala Djergi, jo, že to je vlastně takové. A používá se to, protože je to idiom, tak se to používá vlastně v té Endraloni ještě k vyjádření nějakých zvláštních událostí. Třeba kdybyste chtěli někomu popřát jako narozeniny, jako všechno nejlepší k narozeninám, nebo kdybyste někomu chtěli popřát prostě jenom všechno nejlepší, nebo krásný Vánoce, nebo cokoliv, tak vlastně k tomu se využívá tento idiom, s tím, že se vlastně před něj staví s úctou a pokorou. Nejse. A pokud to směřujeme k někomu konkrétnímu, pokud bychom to třeba nepsali na PF-ko, najse, Tiala Djergi, tak bychom napsali třeba, já nevím,
S úctou a pokorou, Jano. Naj se já bol. Tiala, Čerčí. Samozřejmě i jména se v Enderloni mění. Většinou to je tak, že se vlastně ponechává buď první písmenko nebo první slabika toho pozemského jména a přidává se případně Bol. Jo, Tiala, Čerčí. Takže naj se Libol, Tiala, Čerčí. Takže něco jako s úctou a pokorou, Libore. Krásné narozeniny. Mezi další jako krásné takové výrazy, které už se snad netýkají. Já si ještě pojďám, tady nemám náhodou... ne, nemám. Nějaké pozdravy nemám. Jako takové další hezké... jak to říct, výrazy, tady třeba je výraz líbíš se mi, přičemž to je hodně zvláštní, my když řekneme líbíš se mi v češtině, tak tam není takové jakoby až přivlastnění, ale v tom Enderloni to je jakože vlastně toho člověka zcizíme do svého vnitřního vlastnictví. A k tomu slouží vlastně také idiom regi hente a jenom k tomu předsuneme toho, kdo, takže štere jaihente, tebe mám ve svém srdci, ve svém vlastnictví. A nebo je tady výraz miluji tě, henmenkat štuni, henmenkat štuni. Kde to henmenkat je, jak to říct, máme sloveso, které je henmenat. A to se skloňuje podle ad sloves. A k tomu se dostaneme někdy později, kde pak máme ještě to štuni, což je akuzativ od šte. A proto henmenkat štuni. Říkám, k časování sloves v přítomném čase se dostaneme teprve někdy dál v dalších videích. Jenomže, aby to nebylo, že to je nějaký výraz, který jsem si tady hrdzprc jako položil do placu. Lofinkat štuni, jsi můj milovaný. Když jsme u těch základních výrazů, tak protože Enderloni je jazyk hodně posvátný a slouží k ceremoniím, tak vlastně tady máme i některé posvátné věty, které jednak znamenají to, co říkají, ale zároveň také slouží jako magické formule. A máme tady větu, a teď vám vlastně, já vám je tady můžu hodit, ale chci říct, že tak jako v českém jazyce neříkám já zasvěcuji svůj život andělům Hvězdného Avalonu, ale říkám zasvěcuji svůj život, tak i tady vám uvedu oba ty příklady, kdy je to jako kdyby andělsky nebo jak chcete lidsky, bez toho já, ale na druhou stranu takhle, když mám tyhle ty výukový videa, když to tak pomenuju, tak mně přijde jako důležitý si zvědomit tu jazykovou stavbu té věty a až když to mám jako v sobě zažitý, tak pak jenom odřežu to, co je jakoby nepotřebný nebo nedůležitý. Jo? Takže mám tady větu zasvěcuji svůj život andělům Hvězdného Avalonu Vakkat Kunioš Vori Ahvairishi Daeseam Sha. Nebo tady mám větu Anděle Hvězdného Avalonu mě zasvěcují. Ahvair Daeseam Sha Vakkarhe Buni. A samozřejmě, kdo už slyšel předchozí videa, tak výslovnost by byla ještě trošičku jiná, nebo má různé obměny. Ahvair Daes Em Sha Vakkar Hivuni třeba. Jo? Zapaluj posvátnou svíci andělům Obezajáde a Šemhamforáš. Hů, to je věta. News Todd Rojem Boláč Tosí Ahvairishi Daesam Sha
kohry šemhám forážich si. Tak, a já si to projdu teď pomalinku znovu. Teď, když jsem tu větu jakoby četl, tak samozřejmě pamatuju stále na pravidla, o kterých jsme mluvili v kapitole Důraz. Slovo Newstod. Vidím, na konci mám D, to znamená přízvuk nakonec. Newstod. Rožemboláč, to si I na konci. Důraz na první slabiku. Rožemboláč, to si. Mám tam zdvojené A, musí to být delší. Rožemboláč, to si. Ahvajriši. Důraz na první slabiku. Ahvajriši. Daes. Eam. Ša. Daes eam. Musím vyslovit A, E. E, A. Ša. Kohry. Šemám v horážích si. Tak, zapaluji kadidlo drakům. Newstod. Kejtosi. Hašamanarfoš ich si. To je ale složitý. Hašamanarfoš ich si. Hašamanarfoš ich si. Musím ještě vyslovit ty dvě I ještě líp a ještě to chce praxi. Hašamanarfoš chysi. Hašamanarfoš chysi. SHS X II jako dvě by měly zaznít. Chysi. Newstod Kejtosi. Hašamanarfoš chysi. Sloužím, ctím a miluji, což je docela moje oblíbené slovo. Ladavarat. Ladavarat. Také je to idiom. A pak tu máme třeba další běžné výrazy, jako haninni, ano. Kasa, jistě. Čas, ne. Nějá ruby, možná. V žádném případě neexistuje a nikdy. Čas nějár nesi. Proč čas nějár nesi? I na konci důraz na první slabiku. Čas nějár nesi. Dvě A prodloužit. Výborně. Výborně můžeme říct opět dvěma způsoby. Ajaikchi nebo ajaikche. V pohodě, šmoli. Je mi to jedno. Je mi to jedno. Je zase výraz, kde bychom použili idiom rejaihente. Kačáry čas rejaihente. Přičemž ve slově hente na rozdíl od jiných slov dávám přízvuk tam na první slabiku hente v tom slově ne proto, že na konci je e, ale proto, že význam slova se mění podle toho, kam dáme důraz. Hente srdce, hente žaludek. Čas ladavarat štuniori, nesloužím ti. Andiot, štuni, vítej, vítám tě. Tak, to je tak nějak všechno k základním výrazům. No a my se příště spolu podíváme už na gramatiku. To hodně lidí potěší. Tak jo. Ty ale lađeči.